Amsterdam a chci vás přivítat u dnešního videa. Mým dnešním hostem taky člověk, který budoval dvě obrovské firmy, reklamní textil Adler a Liftago. To znamená, spojujeme taxikáře a spojujeme zákazníky a dáme tomu korektní tvář. Martin Hausenblas. Ahoj Martine. Ahoj. Témata jsou 3. Já začnu hned ostra, jak to neprodlužujeme. Leadership, budování přirozené autority v korporátech, managementech. Co si o tom myslíš? Jak to vnímáš? No tak já jsem vždycky byl v té roli toho zakladatele, to znamená, jsem takový ten typ člověka, který umí věci rozjíždět, rodit, a nejsem ten typ, který umí řídit, když jsou jako dospělí, když jsou větší a tak dále, tak to mi zase jako prostě nejde. Jo, vyčerpává mě to. Já si myslím, že je důležité, aby si člověk každý uvědomil vlastně, jaký je a nepoužíval se nevhodným způsobem, protože pak je to samozřejmě dřina, není to efektivní. Tu první společnost jsem stavil úplně od píky, to je vlastně Adler, ten okolo reklamní předměty a s reklamním textilem respektive. A ten vlastně já jsem uřídil někdy do 20 lidí a pak už jsem začal mít problémy a vlastně pak jsem prošel jednoho dne takovým tím bolestným přerodem, že jsem to předal na management. To, co je podstatné dneska, když se podívám zpátky, tak vůbec není potřeba jako stavět firmy. Firmy se můžou stavět daleko snadnějším způsobem. A to je tak, že se soustředíš jako majitel na 2 zásadní věci a do zbytku prostě nekecáš. A ta první věc je hodnotový rámec, to znamená hodnoty, na kterých je firma založena. V zásadě ta definuje hranice kmene. Jo? A v tom kmenu jsou pouze lidé, kteří se identifikují s těmi hodnotami. Já vždycky se snažím do té firmy dát takové hodnoty, které vlastně zajišťují té firmě jakoby životaschopnost. A to je poctivost, čest, spravedlnost, řekněme péče řádného hospodáře, dobré mravy, jo? Třeba slovo, plnění slova, důvěra. Jo? Tyhle ty hodnoty jsou zásadní pro dobrou spolupráci, protože bezvadná spolupráce začíná o tom, že vlastně lidi plní svoje závazky a spolupracují v nějakém větším týmu. Tohle, když zavedeš do firmy, a to se nezavádí tak, že to nalepíš na zeď, ale tak, že to žiješ, to znamená, že ty vlastně jakoby žiješ v té firmě a komentuješ. Tohle to u nás neděláme. Tohle je výborný, Maroško, to se ti povedlo. Takže ty jakoby vytváříš precedenci, hledáš vlastně obrazy, na kterých jakoby akcentuješ to, co je žádoucí a to, co naopak ne. Když je něco vyloženě mimo, tak toho člověka prostě napíchneš na kůl a postavíš ho prostě před firmou a řekneš tak. Tohle se stane každému, který prostě, samozřejmě teďka to přeháním, ale tohle se stane každému, který provede tu věc, to se prostě u nás nedělá. No a tím se vlastně vytváří precedenci, které se potom zažijí do té společnosti. Ta společnost už potom vlastně v těch myslích těch jednotlivých lidí už má ty hodnoty zaimplementovány. A každý z těch lidí má 2 možnosti, buď se s nimi identifikuje, anebo se prostě odstěhuje do jiného království. Jo? V tomhle tam není pro něj místo. A tam není jako o tom, že ten člověk začne měnit hodnoty v tvém království, ne. Prostě tady jsou takováhle pravidla, vy je buď respektujte, anebo se odstěhujte. Ve finále to funguje tak, že to vlastně vybírá lidi z toho celku, kteří jsou kompatibilní s tou tvojí společností. Ta druhá složka, která je klíčová pro vedení lidí, pro vedení jakýkoliv celku, může to být firma, rodina nebo i stát nebo město, tak je vize. Bez vize není nic prostě. Takže ty vlastně, jako řekneš, tohle je náš kmen, ten má tyhle ty pravidla a tyhle ty hodnoty, takhle my žijeme a jdeme tam. A řekneš třeba na Bavorov, jo? A jdeme na Bavorov, nebo jdeme, třeba Adler má lídr v Evropě v oblasti reklamního textilu. Jo? Liftago má vlastně ve výjimku, že to je technologie, která je mezi lidma a mezi strojema, těma autonomníma autama, která za nedlouho přijdou, tak to je vlastně takový interface mezi lidma a strojema. A zase jako vize pro produkt je, že do 20 sekund po opuštění taxíku máš dostat spontánní orgasmus z kvality poskytovaných služeb. Jo? Takhle jako jsem definoval třeba vizi pro produkt a lidi z toho byli fakt jako vyřízený prostě. Jo? Takže ale je to pravda, že já když jsem jezdil, se o tom mluvil dneska, když jsem jezdil Ačkama, tak 10 lidí z 10 skoro nasranej. A když jsem jezdil Liftago, tak já jsem spokojený jako zákazník, protože jsem nekoukal na nasraného taxikáře a ten taxikář měl motivaci se mnou bavit a komunikovat, což nevidíš úplně tak často. No, že máme zákazníka, je to taxikáře vlastně. Pro nás je zákazník oba dva, jak taxikář, tak ten, co se veze. Jo, a oba dva jsou pro nás zákazníci. Ale budíš, vrátíme se zpátky k tomu leadershipu. Bez té vize vlastně není nic, co by přitahovalo do té firmy ty správný lidi. Takže ty lidi natáhneš do firmy, protože nikdy neuděláš nic sám, se říká, že jako málo kdy než bohatého poustevníka. Prostě bohatství a úspěch se vždycky děje prostřednictvím práce mnoha lidí. Protože ty potřebuješ i kompetence mnoha lidí, který ty nemáš. Tím, že se staráš jenom o hodnoty a o vizi, tak to není jako bratr moc práce. Prostě. Jo, to je, nezabere ti to celý den, ani den měsíčně. V zásadě jenom se na to díváš a spíš jako
šťucháš, co v té firmě se děje, jestli to klima je OK nebo není, jestli je zdravý nebo není. Jo? A reaguješ vlastně a díváš se, proč to tak je. A to je všecko. A zbytek necháváš vlastně managementu. Protože ten management potom najednou zjistí, že má obrovský prostor. Jo? On se vlastně identifikuje s tvojí vizí, respektuje tvoje hodnoty, zavádí je v té společnosti a najednou má prostor si to udělat, jak chce. Mně to je fakt jako srdečně jedno, jak to dělá. Já bych ještě tady rozdělil dva druhy firem. Jeden je korporát, kde se s leadershipem hodně berou a že se tam spíš se pořád vnímám, že se řídí strachem. To je otázka specifické kultury konkrétní firmy, no? Jasně. Ale ty lidi ve finále místo toho šťastný, tak jsou jako ve stresu, ta spodní kultura. Ale chápu, že to může být nějaká strategie. Okay. A pak je druhý typ firem, to znamená, je ten podnikatel. A ta otázka teď je, kdy si může dovolit, protože tam je hodně lidí má strach pustit se do toho, že na to bude jenom teda dívat, předat i ty finance těm lidem, což co usmíváš, může být někdy bolestný. To je strašně těžký. A je to těžký, kdy je ta fáze, kdy se do tohohle přichází jako, jak důsledně bych to měl kontrolovat z pohledu toho majitele. Liftago jsem založil tak, že jsem nikdy nebyl v žádný exekutivní funkci. Nikdy. Od dne 1 jsem to neřídil. Jo, jsem si udělal takový sociální experiment, jestli to jde. Vlastně minimalisticky. Zná hodnoty, vize a zdá. Výsledek jde. Funguje to, jo, funguje to. Ještě to není obrovská firma, to bych chtěl opravit, jsme startup pořád ještě, ale teďka lížeme někdy bod zvratu, takže dáli Bůh, tak to přežijeme prostě. Jo. Ale je to opravdu velmi těžký samozřejmě postavit jakoukoliv firmu, protože ten průběh, ale o tom se teďka moc nechceme asi bavit, ale ten průběh toho života té firmy je vždycky stejný. Prostě na začátku máš počátečnický štěstí, pak prostě spadneš do údolí slz, a údolí slz je prostě pokus omyl a ideálně pokus omyl po naučení. A ty, co to přežijou, tak tomu říkají na posledě údolí slz a ty, co to nepřežijou, tak to tomu říkají údolí smrti a to jsou ty kříže, to jsou ty tvoji mrtví konkurenti, které potkáváš jako v čase, jak jdeš tím údolím slz. No a zajímavé je vlastně to, že na začátku máš strašně moc konkurentů a nic o tom nevíš, o tom biznisu a na konci těch konkurentů už jako hodně pomřelo. A ty o tom víš strašně moc, to znamená, že se dostává profík na tu konkrétní oblast a vlastně máš předpoklady pro to, aby si v tom uspěl. To je normální průběh, ať založíš, co založíš, takhle to bude probíhat. Okay. V momentě, kdy ty jsi majitel, máš pod sebou manažery, co si myslíš, že ovlivňuje dneska přirozenou autoritu těch manažerů, aby za nima týmy šly? Manažerů nebo? No, manažerů. Ty jako z pohledu majitele máš týmy, že jsou ty manažeři, tak co si myslíš, že ovlivňuje jejich přirozenou autoritu, aby ty lidi za nima šli a měli výsledky, ty manažeři? Což je koncovým důsledku důležitý pro mě jako majitel. Ale jako zase, jo, já nepůjdu do mikromanagementu, protože já tomu nerozumím vlastně. Jo. To je máčka toho managementu. A když si do toho fakt nepleteš, tak nasadíš si tam lidi, který ty lidi přitáhneš samozřejmě, kteří jsou kompetentní, tak potom oni jsou ty odborníci, takže bych se zeptat mého managementu, jak se dělají jakoby respekt. Jo. Ale já si osobně myslím, že jeden ze zdrojů toho respektu je samozřejmě vysoká odbornost, to znamená, ten člověk jako rozumí svoji věci. Aha. A druhá věc je, třeba respekt jich vůči mně je daný tím, jak daleko jsem schopen dodržovat dohody, které my za sebou máme. Já třeba, když jdu do své firmy, tak zaprvé nemám modní klíče, jo? A najel jsem na režim tchýně, jo? To znamená, nechodím příliš často, dopředu se ohlásím, jo? Když si někam sedám, tak se zeptám, nekomentuju, kde mají kytky v tom bytě a jestli mají ošklivý záclony, to tak jako fakt neřeším a vlastně na všechno se zeptám. Jo? A tím vlastně prokazuju respekt tomu top managementu, že on je ten, který řídí tu firmu a já se jakoby preventivně ptám na detaily, prostě můžu tohle, smím tohle a tak dále a tím vlastně přesouvám odpovědnost. Mimochodem, a to je věc, o které jsem chtěl mluvit, existuje trojúhelník důvěra, svoboda a odpovědnost. Aha. Jsou firmy, které jsou stavěny na vysoké míře důvěry, vysoké míře svobody a to vždycky generuje vysokou míru odpovědnosti. Takže třeba, budeme to demonstrovat na toaletě, na hajzlíku. Máš ve firmě hajzlík a tam třeba přijdeš na hajzlík a chodí tam hajzl papír. Tak máš dvě možnosti. Buď začneš budovat firmu na vysoké míře důvěry, svobody a odpovědnosti, anebo na té opačné. Ta vysoká míra je, že přijdeš za Maruškou, hajzlbábou a řekneš: Maruško, ty jsi královna našeho hajzlíku tady, jo? Je to jenom tvůj hajzlík, všichni ostatní nám chodí na návštěvu a prosím tě, postarej se, aby měl jako dokonalou zkušenost s tímto hajzlíkem. A dělej to, jak chceš. Tak ty říkáš, že nemáš žádný pravidla, jsi královna, takže to je tvoje odpovědnost a já ti důvěřuju, že to zvládneš. No, neříkám ti žádné podmínky.
zařiď, ať mají skvělou zkušenost. No a od té doby se Maruška prostě stane jako královnou. Pokaždý tam jenom přijdeš a ona hnedka, jak to zašpiníš, prostě tak ti zjebe samozřejmě. A výsledek je ten, že vždycky tam přijdeš a bude to prostě navoněný, nastrojený. A nebo máš přístup opačný, takže přijdeš a řekneš, že není tady hřeho papír. Takže Maruško, prosím tě, jsi úplně blbá, takže ty si nejsi schopná dodat válťák na záchod, takže ode dneška tam bude dát 2 ruličky, ne jednu. Ale výsledek je ten, že v tu chvíli říkáš, nejsi schopná uřídit ani svůj záchod, dávám ti další nové pravidlo, a to je, máš 2 ruličky, nejenom jednu, a Maruška automaticky vypadává ze své odpovědnosti, protože zítra tam zase nebude haslet papír a Maruška řekne, hele, já dám dál 2 rule, oni to snad žerou. To není můj problém, to není moje práce. A takováhle kultura ve firmě je zase samozřejmě velmi neefektivní, protože ona potom vede to, že lidi nejsou ochotní převzít odpovědnost za to, co dělají, a tím pádem jsou jako odpojení od té firmy. Chodí tam do práce od 8 na kolika, pracují furt, takže prostě v 16 takže to je trošku jiný přístup. A ještě promiň, zajímavý je, že firmy stavěné na vysoké míře svobody důvěry a tím pádem vygenerované velké odpovědnosti lidí jsou daleko efektivnější, protože ty nemusíš budovat takový silný mocenský aparát. Protože oni vlastně nemusíš vybudovat sadu opatření, pravidel a kontrolních mechanismů na to, aby si udržel lidi v nějakém jako režimu, protože oni se v něm drží sami tou odpovědností, kterou na sebe převzali. Jak ty to konkrétně řešíš, když přijdeš, zůstanu v tom příkladu toho hajzlíku, přicházíš na ten hajzlík a není to v tom stavu, jak ty bys si představoval? Píchneš Marušku na kůl, anebo to nějak lídrovsky řekne? Samozřejmě, když jí řekneš, jako, že ji píchneš na kůl, tak je zlé, že jo? To znamená, řekneš, že Maruško, jako, už jsi byla dneska na záchodě se jako posadit, jo? Otázky. Jako z toho máš zkušenost prostě dneska. Já řeknu, já vím, já jsem to a tak dále. A v tu chvíli vlastně ona jde zpátky do té odpovědnosti. Ale určitě bych nezařazoval nový pravidla, nový pokyny a tak dále, protože to přesně jakoby jí říká, jsi neschopná, nebo snižuju důvěru, už ti nevěřím, proto zavádím nové pravidlo, což je snížená míra svobody a výsledek je ten, že Maruška má menší míru odpovědnosti. Dokonce jsou firmy, kde se vlastně nedá pracovat. A to proto, protože má tak složité mechanismy pravidel, že vlastně, aby si jim všem vyhověl, tak vytvářejí kruh, který se vzájemně vylučuje, když nemá řešení, tak to je samozřejmě peklo. Super. Ty jsi použil techniku otázku. Maruško, už jsi byla na záchodě, což je druhý téma, vlastně, na který se dostáváme. Dovednost klást otázky a jejich důležitost ve firmách. Okay. No tak je potřeba říci, že když jsem začínal podnikat, ještě řeknu jednu věc, mimo. Když chceš postavit firmu, která překročí tvůj stín, to znamená, že je lepší než seš ty, tak vlastně nutně musíš projít bodem, kdy ta firma začne dělat věci, kterým nerozumíš. No? To znamená, musíš přivést lidi, kteří jsou lepší než seš ty, a musíš jim dát takovou důvěru, že můžou dělat věci, kterým nerozumíš. A to je věc, která tě strašně ohrožuje. No? Takže v zásadě jakoby dostat se za svůj stín vyžaduje velkou míru pokory a vlastně jakoby schopnosti ovládnout svůj strach. Jo? Takže to klade nároky na toho majitele. Jo? Protože ten majitel vlastně, pro ně je to strašně těžký. On musí vlastně jakoby důvěřovat natolik, že složí svoje živobytí do rukou cizího člověka. Jo? A to je fakt těžký, mně se to třeba povedlo až na počtvrté. Jo? A bylo to velmi těžký. Takže jsem se chtěl zeptat, v jaký fázi ty se s tím jako... No, já jsem se málem zabil v autě a vlastně to byl impuls, že už na to nestačím, takže jsem se přepracoval, protože když jakoby přestaneš stíhat tu firmu, tak první, co uděláš, že zvýšíš úsilí. Napracuješ víc, to znamená ošidíš rodinu o čas, potom, když to už nestačí, tak začneš čerpat ze svého zdraví. Začneš pracovat ještě víc a už se ani neregeneruješ, takže potom jakoby se zabiješ. Takže to je typický průběh. No a výsledek je ten, že ta firma, když jako agilní, když jako je života schopná, tak dřív nebo později se do tohoto stavu dostaneš. A jediná cesta z toho je vlastně z toho ustoupit. Jo? Nechat tu firmu předejít, ale v tom případě to nemáš pod kontrolou. A teďka ty máš tu odpovědnost za celou tu firmu, třeba desítky lidí, jo? Nějaký úroky, úvěry máš a tak dále. A musíš prostě dopustit, že nad tím máš kontrolu, což je velmi jako ohrožující stav. No a když si to představíš jako květináč s kytkou,
tak ta kytka bere všechno světlo a pod ní se neduživí takový malinkatý kytičičky tam jako rostou, to jsou takové asistentky, co čekají na tvůj pokyn. A ty jsi ten velký manažer, který bere to všecko sluníčko a říká, jasně, problém tady vyřešeno, problém vyřešeno, problém vyřešeno. A jsi expert, který prostě umí třeba 50 problémů za hodinu vyřešit. Aha. A to je jeden stav. A potom samozřejmě nadáváš, no, ty moje lidi jsou úplně neschopní, jo, já nemůžu ani nic věřit a tak dále, já musím to všechno za ně dělat. Tohle je vlastně jeden ze způsobů života v té firmě. Aha. A nebo druhý ze způsobů života je, že se vytrhneš z toho květináče, to slunce konečně dopadne na ty neduživý kytičky. Ty neduživý kytičky některý jako utečou, říkají, že máme slunce, tady nemůžu vejít, ale druhý lidi říkají, konečně slunce, konečně prostor a začnou rychle růst. A třeba za měsíc, za 2, za 3, najednou vidí, že tam z těch 30 kytiček 10 zahynulo, nemůžou žít na sluníčku, ale 3 nebo 4 jsou jako úžasně, mají se k světu a dokonce to tvoje místo zarostou. Jo? Vezmou to světlo tvoje. A najednou zjistíš, že já tady nejsem. Takže já, když jsem třeba odjel do Austrálie, tak já jsem se vrátil za 5 měsíců a firma měla o 1/3 větší obrat. Já jsem řekl, wow, super, čím méně pracuju, tím větší obrat má firma. Takže přátelé, mějte se krásně, neuvidíte mě dlouho. Ale když nejseš vůbec prezentní, když nehráníš hodnoty a nedefinuješ vizi, a nechráníš ty věci, tak začne fungovat jiný efekt a to je král je mrtev a žije král. Někdo jiný zastoupí i tuto roli. V tu dobu vlastně nám vykradli, vytunelovali, moji 2 nejlepší přátelé bývali. Takže to je jakoby druhý extrém. Nesmíš dopustit to, že ztratíš veškerou kontrolu. Je to o minimální možné kontrole, která je potřeba, ale přesto dostatečné. Já dneska s tom mám takovou řídící větu, obklopit se schopnými lidmi, kterým můžu věřit a kontrolovat je. Aha. Ale tak, abych se zaměřoval na ty věci, které jsou důležité a ne ty, které nejsou. To znamená vize, hodnoty, dívat se na klima, třeba dívat se, jak se vyhazují lidi. Jo? Já si vždycky říkám, já chci, aby se lidi vyhazovali tak, aby každý chtěl být vyhazen prostě v této společnosti. Jo? Protože to jsou strašně důležitý jakoby, přediva, kdy vlastně se ukazuje, když už jakoby, nemáš co ztratit, když máš třeba vztah s nějakým zaměstnancem, který končí, tak tam se ukazuje, jak to je v té firmě. Jo? Jestli ta firma je v pořádku, že i když už skončil ten vztah, tak ona dočistí, doplní, dodělá ty svoje závazky až do konce a slušně, anebo jestli ta životní cesta se může změnit, anebo jestli prostě ty už mě nezajímáš, v tuto chvíli jako běž, vypadni nebo něco takového, to prostě to nelze dělat. A teďka se vrátíme teda zpátky k tomu koučujícímu přístupu.